strašně rádi, že jste nám dorazili opět v hojném počtu. Po loňské inscenaci pohádky Červená karkulka, doufám, se vám všem líbila, jsme si dovolili v našem divadelním obsazení našeho souboru hasičů vám připravit opět překvapení v podobě pohádky a doufáme, že se vám bude líbit. Yeah.
Měsíc třetí pomůže ti. Měsíc třetí pomůže ti. Vzhledem dobré čejí chvilku jara dopřejme jí. Vzhledem dobré duši její chvilku jara dopřejme jí. Nastalo jaro samý květ. Skřivan se let a začal pět. Nebylo dlouhé to mocné, bylo to jaro pomocné. Maruška natrhala kvítí a mohla se domů vrátit. Z okna jí holena vyhlíží a vymýšlí, jak jí přitíží. A hlene se, ona ty kytky nese. Prostřed zimy, to jsou snad štrýmy. Kde pak to kvítí prosté, kde pak to se roste. Inhle se pod měříčky, písku naše mělké říčky. Holena, když je tak chytrá, mohla by třeba zítra pár lesních jahod nazbírat, i když je teď sníh. Dobíráte si mě jahody teď v zimě? Bez jahod se nedáte, kdo se nám bude hej. A všude sněhuje a vítr běduje. Cestičky zasypává, která je asi ta pravá? Když je den lednový, každý tvor si ho ví, jen já tu bloudím sama, zlé srdce má, matka má. Jsme čas, zraje klas, pak je mráz. Jsme čas, kam jdeš, co zas chceš, osobo, tak mluv. Těžko se jí domaže, bratře Černé, chop se kije. Těžko se jí domaže, bratře Černé, chop se kije. Vzhledem dobré duši její, trochu léta dopřejme jí. Vzhledem dobré duši její, trochu léta dopřejme jí. Nastalo léto na stráni a cvrček spustil cvrkání. Nebylo dlouhé to mocné? Bylo to léto pomocné. Natrhala Maruška pár jako lesní a utíkala domů přesný. Z okna jí holena vyhlíží a přemýšlí, jak jí přitíží. Helene se, ona ty jahody nese. Uprostřed zimy, to jsou snad prýmy, kde si je objevila sestřičku moje milá. Po závěji ještě se mi ruce vybějí. Holena, když je tak chytrá, mohla by třeba zítra ta naše žabka natrhat jabka. Já bych je zralá a červená. Já bych si taky dala. Dobíráte si mě? Jo, dobíráte si mě. Já ho ty, jablka teď si mě. Bez jablek se nevracej, bez tebe nám bude hej. A všude sněhuje a vítr běduje. Zlé srdce maceka má, Maruška bloudí sama. Jsme čas, venko jas, je tu zas, u nás. Co vám má za úkol, když je vám, je úkol. Sestra má a matka, malinký má matka. Máš to doma kupé zřejmě, bratře záříš bezstřídejně. Těžko se jí doma žije. Vzhledem dobré ruši krátký podzim, že přejmej. Vzhledem dobré ruši její krátký podzim, že přejmej. Nastalo září, dolí. Prvňáci vyšli do školy. Nebylo dlouhé, to moc ne. Bylo to září pomocné. Rychle jablka natrhala a domů s nima utíkala. Z okna jí holena vyhlíží, jak se Maruška domů blíží. Má nějaké jablka nese, což je tak málo, jak se to stalo? Zářit, že ty jsi je snědla sama, i s jadýrkama. Zářit bylo jenom chvíli, ruce mé to nestačily. Má drahá matek, půjdeme za tom. Srdce mi buší, vezmem si nůž.
těch nemoudrých žen. Cestou do hor měsíců jdou, nůši si sebou nesou. Už jdou, jsou jiné, věkově rozdílné, kam pak osoby v tomto období. Starejte se o své věci, usmolení starý věci, starejte se o sebe, ať má huba nebere. Srdce hladná, ústa žádná, bratře, Bydlí.